Vážené dámy, vážení pánové, chlapci a děvčata, krásný dobrý večer. Dovolte, abych vás přivítal jménem festivalu Pražské jaro,
Jmenuji se Pavel Trojan a po mém boku stojí Dana Syrová, zakladatelka a ředitelka Akademie Menard, která s dnešním večerem výrazně souvisí. Dobrý večer. Dnešní večer je opravdu významný, slavnostní, je věnován základním uměleckým školám a základní umělecké školy jsou fenoménem sami o sobě. Jenom připomenu dvě čísla. V České republice máme to štěstí, že máme přibližně 500 základních uměleckých škol a v nich je 250 tisíc, tedy čtvrt milionu mladých lidí, kteří se tam vzdělávají. A úkolem základních uměleckých škol není jenom vychovávat budoucí umělce, kteří stanou třeba i na Pražském jaru, na pódiu Pražského jara, ale vychovává také publikum, které ocení v budoucnosti kvalitní koncerty a i kdyby ani první, ani druhé neplatilo, tak stále v nich zůstane nějakým způsobem otisknuto to, že se na nástroj nebo zpěvu věnovali a nepochybně to jejich osobnosti rozvinulo. Pražské jaro dává velkou příležitost mladým talentům. Dovolte, abych zmínil soutěž, kterou organizuje už od roku 1947 a zrovna včera skončil 73. ročník. Zároveň dává prostor mladým talentům v rámci matiné a také v rámci neformálního zahájení Pražského jara na Kampě. Tam se představili ansámbly z ZUŠ Open a byly jakýmisi předskokany zahajovacímu koncertu a právě i salon ZUŠ. Letos už je to pátý ročník a proto teď otázka na Danu Syrovou. Dano, co s Menardem vlastně sledujete? Co je vaší misí? Tak v první řadě děkujeme za to přijetí a za to, že Pražské jaro takto systematicky podporuje talenty od toho nejmladšího věku. Akademie Menard dává příležitost rok pracovat s těmi nejlepšími v uměleckých oborech. A já bych tímto moc ráda poděkovala našim mentorům, protože opravdu dávají to nejvíce, co mohou. Dávají svůj čas a sdílí své životní zkušenosti. Akademie tedy je o roční příležitosti společně pracovat, sdílet vášeň v uměleckých oborech. A nás velmi těší, že dnes uslyšíte ty nejmladší a talenty, kteří přijeli ze základních uměleckých škol opravdu z celé republiky. Mají za sebou rok intenzivní práce se svými mentory. Moc jim držíme palce, přejeme jim, aby si tento večer velmi užili. A Akademie Menard je tedy na jedné straně podporou talentů a zcela stejně podporuje pedagogy. Naším motem je jednak, že inspirace v životě je zásadní a tím druhým motem je, že za každým významným umělcem stojí minimálně jeden osvícený pedagog. A já smekám a děkuji všem pedagogům, kteří svůj čas té nejmladší generaci věnují, protože je to opravdu to zásadní a bez vás by to nešlo. Takže děkujeme, jste úplně stejnou součástí Menardu jako ti, které uslyšíme za chviličku na pódiu. Já bych také moc ráda poděkovala našim mecenášům a partnerům, bez kterých by Menard nebyl. Je to společnost RSJ v čele s Liborem Winklerem. Dobrý večer a vítáme vás mezi námi. Je to také Julius Prieger, který s námi stojí od našich prvopočátků a je významným mecenášem celého projektu. Děkujeme. Podporuje nás celá řada dalších a já bych také moc ráda poděkovala mé kolegyni Ireně Polhoukalové, která se stará, vede, koordinuje a pečuje celou sekci klasické hudby v Akademii Menard. Děkujeme. Dámy a pánové, přejeme vám krásný večer. Držíme palce zde do první řady a děkujeme festivalu za toto přijetí. My děkujeme, že vás můžeme mít. Krásný večer.
Thank you.
Se rozhodli využít toho, že tady máme mentory přítomné, a tak vítám na pódiu Kateřinu Kněžíkovou a Ivo Kahánka. Krásný dobrý večer. Dobrý večer. A chceme využít té příležitosti, abychom vám nechali nahlédnout do zákulisí toho mentoringu a zjistili jsme, co vlastně v čem to spočívá. Tak první otázka je naprosto praktická. Jak to probíhá, jak často se vidíte, potkáváte se jednotlivě, co děláte v mezičase? Tak my se vídáme vlastně v novém formátu 6x ročně, jestli to dobře počítám, přičemž nejintenzivnější je hned ten zahajovací podnik nebo to zahajovací setkání, protože to je vlastně celovíkendové. A je to takové řečeno slovníkem minulých dob takové výjezdní zasedání, protože se setkáváme v Kroměříži, v krásném prostředí místní zůž a zámku, pokud se zrovna nerekonstruuje. No a ta další setkání, ta už tedy probíhají v Praze, ať už na půdě Akademie muzických umění, Základní umělecké školy Jana Hanuše, Pražské konzervatoře a podobně. No a náplní je samozřejmě zejména to, co posluchači se svými pedagogy udělali za tu dobu, a úkolem naším s Kačenkou jako mentorů a samozřejmě našich kolegů
je dát tomu jednak takovou širší perspektivu, to znamená podívat se celkově na toho mladého talenta ve smyslu, kde je, kam by měl jít, jaké nástrahy na něho číhají, jak se jim vyhnout a podobně, či je to ten koncepční pohled. No a pak je samozřejmě ten konkrétní pohled, to znamená pohled na tu konkrétní skladbu či skladby, které právě studují se záměrem, kde to budou hrát, například na nějakých soutěžích nebo třeba jako dnes na Pražském jaru. A samozřejmě ta konkrétní práce u nástroje, která vlastně není nepodobná té práci, kterou s nimi dělají jejich pedagogové. Mě zaujalo ten širší kontext. Kateřino, bavíte se asi nejenom o hudbě, ale třeba i rozšiřujete obzory z hlediska psychologie, což konkrétně asi ve zpěvu je důležité, nebo nějakého ekonomie nebo managementu, sebeprezentace. No samozřejmě, ono v dnešní době je nejenom důležité docílit nějakého toho technického zázemí, to zní hrozně, ale taky je důležitá sebeprezentace. Já musím říct, že na začátku je pro mě hrozně důležité, jak si už řekla, bych ty mladé talenty, mladé studenty, svěřence poznala právě po té stránce psychické a psychologické, protože bez toho já nemůžu vlastně pracovat a díky tomu se mě třeba i daří je od některých věcí odradit, třeba o to, aby to dělali, aby zpívali. Já si dělám legraci, ono to není vůbec snadné, to celé jak si vzít a dát do takové krabice, ze které budou vyskakovat ty nejlepší věci, které vás napadnou, technika a výraz a učení jazyků, protože to je ve zpěvu strašně důležité. Jak to ustát na jevišti, trému řešíme, jak se odprezentovat, jak už jsem říkala, takže těch věcí je tolik, že myslím si, že když já jsem sama nastupovala na konzervatoř, tak jsem vůbec netušila, co to všechno obnáší. A tak jim jako jenom takovými malými dávkami připomínám, že to je sice krásné povolání, ale jenom když se to povede a když člověk hodně, hodně, hodně pracuje. Ivoši, vy jste připravili webináře, které jsou k dispozici online. Mě zaujal první samozřejmě na téma tréma a pak druhý je nazvaný, tuším, klavírní atletika aneb zlozvyky pianistů. Chystáte něco dalšího? Tak zatím jsou věci spíše ve stádiu úvah, ale předpokládám, že i mí kolegové z Menartu něco chystají, nejsem teď úplně přesně čerstvě informován, ale ty první dva webináře jsme se snažili, aby byly založeny nebo zaměřeny jak šířeji, což je případ té trémy, protože to samozřejmě řeší všichni muzikanti a vlastně všichni, kdo někdy vystupují na pódiu vůbec. A ten druhý webinář, ten je už jej zaměřený vyloženě na pianisty a jejich, řekněme, frekventované problémy, které se dají do určité míry řešit i takovouto přednáškou, tudíž vlastně předcházet těm problémům. Já jsem slyšel, že Kateřino, že vy chystáte webinář? Ano, já chystám webinář a já jsem to, nebo se svými kolegy z Menartu jsem to nazvala, nebo jsme to nazvali, kde nás tlačí bota. Je to takové všeobjímající jaksi termín, název, ale ono to opravdu každý detail může zapříčinit pád na dno a naopak, takže ono je to hrozně důležité, aby si člověk vlastně začal uvědomovat, s čím pracuje, že ten hlas, my si nosíme ten nástroj pořád sebou, všude, spíme, probouzíme se, jíme, pijeme a pořád to vlastně má na ten náš nástroj velký vliv. Tak je to hrozně důležité, aby jsme zjistili, kde nás tlačí bota. Děkujeme. A teď už nás čekají stipendisté Kateřiny Kněžíkové. Krásný večer.
Dámy a pánové, dnešní poslední mluvený vstup přinese rozhovor s dvěma mentory, Janem Fischerem, houslistou, a Janem Ostrým, flétnistou. Dobrý večer. Dobrý večer. První dotaz na Jana Fischera. V materiálech je hodně potrhováno, že ten mentoring je vlastně takový trojúhelník mezi žákem, pedagogem a tím mentorem. To mě hrozně zaujalo. Jak to tedy je? No je to tak, já bych to teda radši možná přehrál tady na Honzu, on se k tomu vyjadřoval už před koncertem, tak možná k tomu řekne daleko víc ještě. Tak si to nech tu otázku. Tak dobře. No my jsme se totiž společně bavili, o čem se asi budeme bavit, a čekali jsme, že to bude třeba něco jiného, ale vlastně asi jsme se tak nějak všeobecně shodli. Samozřejmě je to bezvadné, když se můžeme sejít s pedagogy z hudebních škol a vytvoří se tento báječný trojúhelník, a myslím, že můžu říct za nás a oba, že si moc vážíme toho, že pedagogové z hudebních škol nebo i konzervatoří a gymnázií obětují svůj čas tomu, že jedou se svými žáky za námi a poslouchají nás. Třeba si o tom i něco myslí jiného, ale děláme si legraci z toho trošku, ale že je vlastně úžasné v této době takhle podporovat mladé talenty a mít takovouhle krásnou spolupráci. Já jsem totiž jenom ještě chtěl říct, že možná bych ten trojúhelník ještě tam jako trošku někam natáhl do nějakého takového divného tvaru nebo dokonce čtverce, ale že i my pedagogové vlastně potřebujeme ty rodiče, aby se těch dětí občas zeptali, jestli cvičili, nebo se zeptali pedagoga, jestli má dostat chlapeček rákoskou nebo slečna vynadáno, protože není dobré spolehat jenom na to, že pedagog a nebo nějaký mentor, my když se vidíme šestkrát a plus víkend v Kroměříži, my to taky nezvládneme. To i ten rodič se musí zeptat, a to mluvím ze své zkušenosti, mě hraní strašně bavilo, od jakživa jsem chtěl být flétnista, nevím, od 7-8 let, protože jsem měl úžasný vzor profesora Žilku. Ale samozřejmě, co by dítě, jsem přišel domů ze školy a letěl jsem ven, tak teď mají počítače nebo něco jiného, to je jedno. Ale rodiče přišli a pak se ptali, cvičil jsi, a já jsem přesvědčivě odpověděl, že ano, byť to třeba tak až moc pravda nebyla, a oni jenom řekli, a tak zahraješ nám, co jsi nacvičil,
tak jsem řekl, no já si to ještě jednou prohlídnu, jako aby to bylo dobrý, a to vlastně stačilo, abych cvičil. To znamená, rodiče, nenechte v tom pedagogy, pomožte nám a vaše děti budou úplně úžasní. Mohu jenom potvrdit a... momentálně i se své vlastní zkušenosti jakožto rodiče začínajícího dítěte, takže je to tak. Na začátku jsme zmínili, že Men Art, nebo že základní umělecké školy nevychovávají jenom budoucí umělce profesionální. Jak je to v rámci Men Artu a mentoringu? Je to přesně tak, je to, jak o tom mluvila Dana na začátku. My se snažíme vlastně ty děti provádět tou cestou, co to je stát se muzikantem, profesionálem, ale neznamená to, že všichni musí dojít k tomu cíli. A jak ty sám si vlastně na začátku tady velmi trefně poznamenal, je tady několik kategorií, co vlastně z těch našich stipendistů a potažmo všech žáků ZUŠ může jednou být. A já myslím, že to je to vlastně, proč ten Men Art vzniknul, a ukázat a dát možnost některým dětem daleko rychleji se rozvinout, daleko rychleji si určit sami třeba tu vlastní cestu, kudy by rádi šli, protože ne všichni třeba v sobě objeví ten skrytý dar vystupování a rádi si třeba zahrajou s přáteli, ale už nepotřebují k tomu mít početné publikum. A já myslím, že to je dobře, že ne každý se i v tom světě prosadí, a budeme jedině rádi, když budeme mít vzdělané publikum, publikum, které bude rádo chodit na koncerty a bude vychovávat dál a dál další potenciální posluchače, hudebníky a milovníky hudby jako takové. Závěrečná otázka. Vzpomínám si během studií na konzervatoři, že za mnou přišel jeden kamarád, byl hodně smutný, a pak mi řekl, že jeho kantor se na ně zlobil, že šel na nějakou konzultaci k jinému kantorovi, a dokonce použil takový výraz, který mi utkvěl v paměti, že zanáší. Tak změnilo se to? Já jsem přesvědčen, že ano. Já sám jsem ještě možná trošičku zaznamenal, ale spíš asi u svých kolegů na škole, když jsem studoval na konzervatoři, že ne všichni pedagogové byli rádi, když třeba jeli někam v létě na kurzy k jinému kantorovi, ale myslím si, že ta doba se naprosto změnila a je otevřená, a já jsem tomu jedině rád. A nejenom ta možnost vjet někam k nějakému jinému pedagogovi, podívat se i do zahraničí, ale i ta možnost dneska těch multimediálních platform, jako je YouTube a další, kde vlastně se dávají různé masterklasy, hodiny, i koncerty, ze kterých se člověk dokáže naučit mnohé, takže jen houšť. Děkujeme, krásný večer.
Thank you.
Thank you.
učitelům tam v sále. Užívali velice rádi ještě dále a myslím si, že všichni na pódiu si ho nesmírně zaslouží. A my neodcházíme, protože se budeme ještě fotit. Takže ještě jeden velký potlesk, nejen pro všechny přítomné na pódiu, ale také bych chtěla zde vyjádřit za nás za všechny obrovský dík, obrovskou salvu všem přítomným pedagogům, kteří sedí zde mezi vámi a kteří dneska musí být velmi šťastní.